Tak čau, já jsem Filip Procházka a dneska bych si rád povídal trošku o architektuře systému. A kdo jsem? Posledních 10 let, no 10 let v kuse jsem dělal PHPčku, začínal jsem prostě na Nette frameworku, pak jsem chvíli dělal se Symfony, hodně jsem dělal s Doctrinou, jsem původní autor Gdyby, možná kdo znáte, ještě používáte. Dělal jsem v Dámidlo, v Rohlíku, pak v Lavitu a teďka dělám v Cogview a my děláme to, že automatizujeme Pharma a Health, a léky a takové věci. A děláme to v Javě, takže jako... Ještě tak... No. Co si budeme povídat? Já bych si chtěl povídat o tom, jak psát aplikace takovým způsobem, aby se jako dali snadno přepisovat, protože to je jako takovej... problém, když jako navrhujete systémy nebo když jako začínáte psát nový produkt a vlastně jako nevíte pořádně, co budete dělat a nevíte ani ti, co vám to zadávají, že to teprve jdete vymýšlet. Takže pak jako vám vzniká problém, že potřebujete jako něco začít dělat, ale nevíte, jak to dělat dobře, tak abyste to třeba za pár měsíců nebo za rok nemuseli jako vyhodit úplně celý. Takže o tom bych se chtěl dneska bavit a pak nějaký jako konkrétní věci. A radši možná mu používat čipku, protože mě tohle moc nejde. Tady ta kouce mi hodně líbí, protože to je taková jako pěkně to zhrnuje ten pohled na ten problém, že když jako děláte nějakou architekturu systému, tak vlastně děláte rozhodnutí, který ovlivňujou, který jako když změníte, nebo budete potřeba změnit, tak budou drahý. Jakoby když vyměníte HTTP knihovnu za jinačí knihovnu a nemáte to úplně strašně nějak blbě, tak to jako skoro nic nestojí. Ale když jako třeba chcete změnit framework nebo chcete změnit platformu, tak to už jako dost drahý třeba. No, pak jsou tady jako takový ty známý extrémy, kterým asi většina z nás projde. Já jsem si tím prošel na střídačku hodněkrát. Takže buď to jedete s tím, že nemáte prostě žádný design a prostě sednete k počítači a začnete bouchat nějaký kód a doufáte, že z toho něco vyleze. A tedy k tomu se pěkně vztahuje taková ten teorem, že když vezmete nekonečně opic a posadíte k psacímu stroji, tak dřív nebo později některá z nich napíše Shakespeare, že jo? Ale vy nemáte nekonečně času a zdrojů. Takže potřebujete jako trošku přemýšlet nad tím a jako většinou to bude jako spíš shit, no. A proto je dobrý jako nad tím jako přemýšlet, abyste si potom ušetřili čas do budoucna. A zároveň je potřeba nad tím jako nepřemýšlet tak moc dlouho, až vám jako zbankrutuje firma. To jako taky není úplně ideální. Takže když si jako budu půl roku malovat entity diagramy a mezi tím firma zbankrutuje, tak jsem jako nic moc nevyřešil, že jo. A těch over-engineering přístupů, jak to jako můžu zkazit, tak jako je hodně. A nejenom to, že budu vymýšlet vzdušní zámky, ale potom třeba to, co vyrobím, tak třeba nedomyslím, že bude třeba drahý to provozovat, že jo. Nějaký, vymyslím si, že to bude na Oracle a firma zbankrotuje na licencích, že jo. Tady povinnej XKCD. Je krátký, tak vám dám tady 10 vteřin na to. Co se týče ještě takového toho, že když si domlouváte ten další prak, na kterým jdete dělat, tak jako jsou lidi, kteří na to mají jako silný názory a s takovýma třeba já nerad spolupracuju. Takže tady tomuhle se vyhněte. A najděte si jako nějaký jako partner, nějakou firmu, kde prostě budou ochotní se o tom bavit. Nebo jako minimálně to jako, co mě vyhovuje, že když se můžu s tím jako biznesem o tom bavit a podílet se na řešení těch problémů, protože bez toho nemůžete dělat to, co vám jdu teďka popisovat, ten designing for change. První pravidlo architektury je, a jedno, jestli děláte startup nebo jdete dělat waterfall, tak prostě vždycky všechno zpochybňujte, protože ty lidi, oni mají jako bias vám říct jenom to, co si myslí, že potřebujete slyšet, a ne to, co potřebujete slyšet. Takže oni vám často třeba dojdou s tím, že hele, já chci tady zelený tlačítko a budete dělat export do Excelu, ale neřekne vám proč. A vy potřebujete vědět proč, protože bez toho nevyberete to správné řešení. To jako, a i když jako produktový řešení vám přijde jako hotový a furt, nebo jako přijde vám nadizajnovaný produktový řešení, tak vy furt musíte vymýšlet, jak to naimplementovat. A když nevíte, proč tu funkci chce dělat, jako co má dělat, co plní za účel zákazníkovi, proč se někdo bude chtít koupit, tak bez toho jako nemáte, nebo jako máte daleko horší šanci správně vymyslet to řešení. Takže se prostě
Ptejte se prostě, co je to za problém, jak k tomu řešení došli, proč si myslí, že tohle řešení je správně. A vy jste jakoby ten, co by měl rozhodnout o té technologii a ne jakoby ten biznisák, to znamená takový to, že někdo dojde a začne vám cpat ještě nějaký takovýhle řešení. Tak to je dobrý prostě zarazit a bavit se o tom a vysvětlovat si to. A ještě taková jedna věc, která mě tady napadla, takže když už si teda jako dostanete k tomu, že si s tím zákazníkem o tom povídáte, tak často vás třeba spousta věcí nenapadne a pak si je zpětně domýšlíte. Takže je dobrý jako si tohle snažit se to uvědomit a snažit se pak jako to konzultovat s tím zákazníkem nebo s tím biznesem jako zpětně, to, co jste si mysleli, nebo jako snažit se identifikovat to, co jste si jako domysleli. A na to se pak zase ještě stejně zeptat potom zpětně. Takže člověk má jako tendenci si to prostě domýšlet tak, jak si myslí, že to myslel. A dobrý jako se fakt jako zeptat, jestli to tak fakt myslel, protože často ne. Často si jako myslím, že jsem to pochopil a pak zjistím, že jsem to nepochopil. No, některé ty požadavky můžou být jako úplně hodně scestný, když jako když bych dělal třeba nějaký projekt pro nějakého zákazníka, pro někoho malého, tak třeba už jsem jako zažil, že někdo mě vykládal, že napsal prostě celý projekt na třeba PHP 7 jedničce a teďka došel zákazník, jo, tady mám kamaráda hosting prostě, ale jede to jenom na 5 dvojce. A teď prostě co s tím, že jo, přepíšu celý projekt a dozvím se to až na konci. Takže to jsou jako přesně ty věci, které jako chcete vědět dopředu. A nechcete ideálně nechat o tom rozhodovat toho zákazníka, nebo jako ten biznis, to je jako vaše věc, kterou byste měli vy nějak jako vymyslet a zase jako skonzultovat zpátky, že jo, zase není dobrý nakoupit servery za stovky tisíc, když to není potřeba. A důležitá věc, většinou ten člověk jakoby myslí dobře ty jako požadavky, co vám říká a jakoby nechce jako blížit tomu svému biznisu, ale on třeba má nějaký špatný zkušenosti s nějakým programátorem a viděl jsem jako běžně, že se stává, že dojde jakoby ten člověk, který vám chce zadat to zadání a teď vám jako rovnou vám nacpe to vymýšlení, ten jako konkrétní řešení a dělá to proto, že třeba takový ty hlášky, že chtěl se vám ušetřit čas na vymýšlení, ale to vám řekne až měsíc potom, co jste zjistili, že to vlastně bylo celý blbě, že jo? Až se snažíte pochopit, kdo odkud se to vzal. Nebo ještě dobrý takový ten, nebo jako špatný extrém je, že nechtěl jsem, abyste se zdržovali o přemýšlením o budoucnosti. Takový to, že když má naplánovaný nějaký features, který jako něco strašně moc ovlivní, ale neřekne vám o to a řekne vám jenom tu další teďka, která vás čeká, tak to taky nechcete. Chcete mít prostě jako zdravou komunikaci s tím biznesem, povídat si. Takže když teda jako jdem dělat nějaký projekt, tak prostě chcete o něm vědět všechno. Fakt o tom chcete vědět co nejvíc. A to nejenom jakoby o tom produktu, o té doméně, ale ideálně chcete vědět i o tom, jak se to bude prodávat, jak se to bude marketovat, prostě nějaký kampaně a takové věci. Chcete jako vědět dopředu, že něco takového eventuálně může vzniknout. My jsme třeba v jednom projektu jsme měli akci, která se jmenovala Šťastná hodinka a vlastně bylo definované, že bude jednou za týden aspoň. A my jsme nevěděli, kdy bude nikdy, my jsme se to dozvěděli zpětně. Nebo jako věděli jsme to někdy, nevěděli jsme to vždycky. A jednou se stalo, že byla až jako v neděli, až někdy večer. A my jsme jako na to zapomněli. A teďka, proč už byla neděle a ještě nebyla vyhlášena, tak všichni zákazníci věděli, že bude. Takže refreshovali Facebook, až bude vyhlášena. A my jsme to nevěděli, my jsme měli neděli, že jo? A teď najednou prostě začali havarovat servery, protože byla vyhlášena Šťastná hodinka. Tady shodou okolností tady nás zachránilo a jediný důvod, proč jsme se pak jako z toho zadavili, bylo, že já jsem měl připravenou migraci na Redis, takže jsme tam pod to přehodili Redis a pak to jelo, protože ten server zemřel kvůli sešnám, protože jsme tam měli nativní sešny v PHPčku. To je takový fun fact. Braňte se slibování deadlineů zákazníkům. Jakoby jo, když ten salesák prostě jde a valí do toho zákazníka, teď mu jako chce naslibovat všechny ty věci, co to budou mět, tak jakoby já to jako chápu, ale zároveň, když už to dělá, tak jim zabraňte, aby jim jako slibovali konkrétní termín. Řekněte jim, jo, to prostě uděláme, to zvládneme, ale nenechte ho, ať vám naslibuje ten termín, protože vy jste pak tlačení do deadlineu, který třeba nejste schopni vůbec splnit. Takže to je zase součást té komunikace a zase si to jako nějak vyříkat na začátku toho projektu. A zase, když začínáte ten projekt, tak přiznejte si, že o tom jako nic nevíte. Když třeba máte za sebou 15 e-shopů a děláte 16. e-shop, jo, tak už o tom asi něco víte, že jo. Ale jdete úplně do nové domény. Třeba já jsem teďka 2 roky zpátky jsme začali řešit léky a člověk si říká, jo, léky, co je na tom, že jo, složitýho. Ale jako ne, fakt jako, že v každá doména má něco a každá doména je fakt něčím složitá a i v těch podproblémech zase najdete něco složitýho. A je dobrý k tomu přistupovat jako nějak jako s otevřenou myslí a připustit si, že fakt o tom třeba nic nevím.
A typicky tady problém u toho je, že vy potřebujete začít programovat, ale rozumět tomu budete třeba až za rok, ale potřebujete to navrhnout už teďka, že? Takže to je takový trošku past a musíte nějak začít. Takže chcete zase se dostat k tomu, že programujete nějak tak, aby se to dalo snadno změnit. A první, co tak si jako domluváte, tak prostě když jdu navrhovat tu aplikaci, co nějaká feature, nebo potom už mě to běží a jdu nějakou další feature navrhovat, tak se vždycky se ptejte. Nestačí prostě, chci tady tu jednu feature, je potřeba to fakt jako rozebrat do mrtě, protože zákazník vám třeba řekne, chci tady zelený tlačítko a chci ho s exportem, ale už prostě neřekne vám k tomu nic dalšímu a vy musíte to z něho prostě vypáčit. A to je vaše práce, vy to prostě z toho člověka musíte vypáčit, protože jak budete naštvaní oba dva, protože vy si budete myslet, že vám to jako zatajil a pak je to na vás, že to prostě tak není. A on bude naštvaný, že to tak není, že to myslel jinak. Takže prostě komunikace, komunikace. A na každé věci jde prostě vymyslet 1000 otázek, na které se můžete zeptat 1000 funkcí. A tohle všechno je dobré jako rozmyslet dopředu. Říct si prostě, hele, tady ta věc, budou mě tohle. A pořádně se nad tím jako zamyslet. A když mám každou tu feature, tak každá ta feature má prostě nějaký implementace, který tam naroste pak kvůli tomu ta komplexita. Třeba mám nějaký bezpečnostní požadavky. Hele, já se bím, že když na to šáhnu, tak to celý vypnu. Tak už mu nikdo nevolejte. Každá ta feature, zdánlivě třeba jednoduchá, tak může mít pak nějaký implikace. A nejenom do toho, jak to neimplementujete, ale i do toho, jak to budete pak provozovat. Takže to je zase věc, kterou je dobrý jako přemýšlet předtím, než někomu slíbíte, že to je jako na týden. Ale pak zjistíte, že to je třeba na půl roku, že jo? Takže bezpečnost, že jo? Dělám s datama pacientů, tak najednou mě třeba nestačí přihlašování jméno a heslo a potřebuji dvoufaktorovou autorizaci. A teďka musím vymýšlet se s tím, jaký to má implikace, jak to naimplementuju. Na co se hodně zapomíná, tak je výkon, objem dat. Prostě ta aplikace bude přibývat v ní ty data, že jo, někdo je tam bude třeba plnit nějakým způsobem. A postupně mě naroste databáze do takové míry, že najednou bude nepoužitelně pomalá a já jsem to prostě nedomyslel, že jo. A na začátku nebyl problém a teď to prostě problém je. Takže to je zase věc, kterou je dobrý trošičku, aspoň jako trošičku si rozmyslet dopředu. A pak nějaká spolehlivost. A to je třeba podle mě věc, na kterou je dobrý myslet jako úplně od začátku. A nebo spolehlivost, škálovatelnost jsem chtěl říct, a to mám naopak. A jde o to, že když píšu tu aplikaci, tak by bylo dobrý úplně na začátku mít abstrakce na takový ty úplně základní jako infrastrukturní věci. To znamená třeba umět prostě session zhodit bokem. A i když jakoby teďka je mám v tom file systému na tom jednom PHPčkovém serveru, tak prostě přehození driveru, abych byl schopný je hodit do Redisu, když se prostě rozhodnu. A to samý file systém. Třeba typicky, když pak chcete začít používat jednu apku na více serverech, protože vám strašně narostla návštěvnost, tak najednou je to problém, protože vy potřebujete šahat na soubory, které jsou na druhém serveru, že jo, www1, www2 nebo něco, nějaká jednoduchá varianta. A teď najednou nemůžete, protože to máte na dvou mašinách a oni se na sebe nevidí. A tohle je jako věc, kterou je dobrý fakt jako začít na začátku, abyste to pak nemuseli dolepovat v momentě, kdy začne ta panika, že to potřebujete dát na dva servery. A jako nejvyšší level je, že prostě počítáte s tím od začátku, že ta aplikace kdykoliv může běžet na 2+ serverech a potom jste jakoby ready to škálovat. No a když se dá jako domluvíte, co budete třeba dělat následující měsíc, tak by bylo dobré aspoň úplně jako rámcově si říct, jaký věci budete dělat jako v nějaké daleké budoucnosti, jako takový ty vzdušný zámky si vymyslet. Protože tím, že vám to jako řeknou teď a budete jako trošičku tušit, jakým směrem se ten produkt ubírá a budete jako trošičku vědět, tak jste schopni ty funkce, které teďka jdete implementovat, tak se rozhodnete třeba nějak jinak. A kdybyste věděli, třeba uděláte teďka nějaké rozhodnutí, protože jste nevěděli něco, ale kdybyste to věděli, tak to rozhodnutí uděláte jinak, naimplementujete trošičku jinak a třeba vás to nebude stát víc času teď, ale nezavřete si jakoby cestu k tomu jinakšímu řešení, který přijde třeba za toho půl roku. A najednou by nebylo možný, protože jste o tom vůbec jako nevěděli. Taky dobrá věc, kterou jako je dobrý si jako říct a definovat u těch jako věcí, co jdete dělat, takže jaký mají benefit pro zákazníka, jak jsou důležitý, jak jsou prioritní. A většinou ty priority jako, nebo jako tu důležitost těch věcí, tak jako člověk to má zkreslený a třeba to zjistíte až v průběhu, ale je dobrý prostě co nejvíc informací, aby měl i ten dev a abyste si o tom zase povídali.
No a potom, když máte tady tyhle věci, tak si můžete sednout a začít jako přemýšlet nad tím, jak to naimplementujete a jak to bude náročný. A potom, co vymyslíte, jak to bude náročný, aspoň jako orientačně, tak ten váš odhad vychází z toho, že jste vymysleli nějaké řešení. A teďka je zase ten správný moment jít zpátky za těma lidma, co vám došli s tím zadáním a říct, hele, tady jsem vymyslel tuhle věc, bude to stát třeba 3 týdny práce X a bude to mět tohle, a protože. A oni řeknou, hele, a nešlo by to jednodušeji, my jsme si mysleli, že to bude jednodušší nebo něco a třeba tady tohle by mohlo fungovat trošičku jinak. A teďka i společně zase, když se o tom bavíte, tak můžete dojít k tomu, že vůbec to se nemuselo dělat tak složitě a jde to udělat maličko jinak a dostanete se u stejných výsledků a třeba za pár dní jenom nějakým jednodušším řešením, který nemusíte jako nezbytně odfláknout, ale prostě bude jednodušší, že tím, že se o tom jako pobavíte a řeknete té druhé straně tu náročnost. A další takový jako nešvar, který jsem spozoroval, takže business občas třeba vám o nějaké feature vůbec neřekne nebo za tady její důležitost, protože si myslí, že je složitá. Protože oni jakoby nemají tu technickou znalost posoudit, jak je složitá, a tím, že to neřeknete, tak oni to neví. A oni tím pádem jinak poskládají priority, ale kdybyste třeba řekli, tady ta feature, která je na řadě až za půl roku, tak já už jsem schopný udělat za 2 dny a najednou díky tomu získáme 5 dalších zákazníků, tak to je něco jako strašně super a je to jako super, když to ví ten business a může s tím operovat a může vám jakoby tímhle jako pomoct s tou prioritizací, protože oni si třeba často myslí, že něco bude trvat 2 měsíce, nějak si to na to přišli, a někdo si něco domyslel a nezeptal se, ale když jim to jako řeknete, tak můžete to pak přeskládat, že teďka jdete dělat feature, která bude trvat 3 měsíce, než ji uděláte, a pak tam je ta malá na 2 dny, ale ta malá na 2 dny třeba už teď vám může dát nějaký benefit, takže zase je to o té komunikaci. A zase tady Dilberta pro vás mám. No to jsem čekal, díky, Sergi. A teď, když víte tohle všecko, už máte jako vymýšlený prostě, jak ten systém bude fungovat plus minus, co to bude všecko umět, tak teď to prostě osekáte a řeknete si ne, tady těch 1000 věcí tady dělat budeme až někdy a teďka je prostě ta minimální věc, kterou můžeme udělat, tak je tady těch n věcí. A vždycky osekávejte scope, nikdy neosekávejte kvalitu. Protože když odfláknete kvalitu, třeba tady si řekne, na to psát testy nebudu, to není potřeba. A nebo třeba, nevím, jako jo, tady něco prostě odfláknu a vždycky se vám to jako vrátí a kusne vás to do zadku. Radši udělejte to, že vymyslíte spolu s tím biznesem, jak osekat tu feature takovým způsobem, aby furt byla užitečná, ale aby nebyla náročná naimplementovat. A pak ji můžete postupně jako rozšiřovat, jo. A když osekáte kvalitu, tak pak už se vám bude hodně blbě rozšiřovat. A co je třeba dobrá věc, kterou, nebo jako zdánlivě jako programátoři mám pocit, že máme tendenci tady tomuhle se hodně vyhýbat, ale ono jde spoustu věcí jako řešit manuálně a docela dlouho dobu, než to bude fakt jako problém. Třeba my jsme asi prvního půl roku neměli vůbec v administraci zprávu zákazníků, protože by to naimplementovat trvalo třeba, nevím, 3 dny, ale kolik bychom tím jako ušetřili času, že jo? Když někdo řekne, hele, založ mi tady zákazníka a dá mi e-mail a jméno, tak já to mám třeba za 10 vteřin a třeba to nespěchá, takže mě jakoby nevyruší hned a může to být až mezi táskama. Ale takhle jsme ušetřili několik dní třeba na téhle jedné feature, který jsme mohli místo toho dělat nějakou jinačí feature, která měla větší hodnotu pro toho zákazníka, než jakoby to, že si osekáme pár minut, že jo? Tady je zase na to XKC, to nebudu čekat, jestli přečtete, ale jde o to, že když ten task trvá 5 vteřin, tak prostě jak často ho děláte a kolik času ušetříte za 5 let, že jo? To jsou, najednou zjistíte, že ty časy, co jste ušetřili, tak jsou jako úplně směšný. A místo toho, abyste 3 dny dělali administraci prostě na zákazníky, tak najednou můžete místo toho dělat nějakou jinačí feature, která má daleko větší hodnotu. Takže když to máte osekaný teďka, tak máte nadefinovaný to MVP, máte nadefinovaný nějaký krátký backlog a snažte se fakt jako neplánovat jako půl roku do budoucna, protože když začínáte nějaký produkt a nevíte přesně, co toho, pro toho zákazníka bude zajímavý, tak se může stát, že za 2 měsíce zjistíte, že ty věci, co jste si vymysleli, tak jako prostě se dělat nebudou, protože si to nikdo nekoupí. Že? To je ten blbej případ, potom, co jste strávili třeba několik dní tím připravováním tady tohohle. Ale jakoby zároveň je to jakoby dobrý, že jste to nepřeháněli s tou moc dalekou budoucností,
a jen tak jako trošičku jste to načetli, takže zase jste o tolik nepřišli, ale teďka i zase to, co děláte teď, tak má dobrou kvalitu. Takže si udělejte jako krátký backlog těch features a co třeba vám může jako zjednodušit tu situaci a tu práci, tak jsou jakoby závislosti mezi těma věcma, jak je potřeba implementovat, v jakém pořadí. Některé věci totiž jako je easy udělat. Čau, Zase já si potřebuji. zase David, ty jo. Některé věci je jednoduché udělat jako paralelně v momentě, kdy třeba ten systém už je velký. Třeba když máte jako 20 nějakých komponent v tom systému a máte 20 programátorů, tak jakoby je v úzovkách zabavíte všechny, ale když teprve začínáte a teprve začínáte psát tu kostru, tak není úplně efektivní, když jako všichni do toho buší na jednom místě, protože tam máte spoustu konfliktů a hlavně, když tam nechcete mít konflikty, tak to musíte nadizajnovat fakt úplně jak extrémně dobře a úplně do detailů, což je jakoby věc, kterou jakože jo, design dopředu, architektura, všechno super, ale když nevíte, co jdete dělat, tak jakoby je to, může a nemusí to být vyhozená práce. Takže chcete se rozmyslet. Tady teďka uděláme tři tásky, které udělá jeden člověk, a pak díky tomu další dva a další čtyři tásky je možné jako dělat paralelně. A postupně vám ten systém naroste takovým způsobem, že budete schopni jako řešit tam víc programátorů, tam bude moct dělat paralelně víc tásků. To je zase potřeba nějak jako naplánovat. No a čím menší tásky budete mít nasekaný, na čím menší tásky to budete mít nasekaný, tím menší budete mít prostě konflikty v tom programování, tím rychleji to bude odsýpat, tím rychleji to budete moct začlenovat zpátky do toho systému. Každý ten člověk, co něco naprogramuje, tak tím, že si jako hraje s tím kódem a přemýšlí nad tím, jak to udělat, tak zase tím vytváří nějakou knowledge, kterou takhle jako dostanete zpátky do toho systému rychleji, když ty tásky jsou malé, a získáte tím zároveň i rychlejší feedback na features, když to ho rovnou hodíte do produkce ideálně. No a když máte jako vymýšlený tyhle věci, tak teďka můžete začít vymýšlet ty méně důležité věci, jako třeba vybrat framework, databázi a vymyslet, jak navrstit model a tyhle věci. A to si jako nedefinujete. A to je věci, které byste měli jako dodržovat nějak, jakože v celém týmu ideálně, aby si to nikdo nedělal po svým, abyste se prostě dohodli. Tohle je způsob, jak to děláme a tak to budeme dělat. Příští projekt třeba můžeme dělat nějak jinak, ale teď to prostě děláme takhle. Co jakoby není vůbec jako cool, ale myslím si, že to má jako ohromný benefit, když chcete začít něco fakt jako rychle tvořit a zároveň, aby to nebylo úplně jako strašný, tak prostě použít to, co už jako umíte. Jako nevidím nic špatného na tom, prostě umím nete, tak prostě sáhnu po nete. Jakože je jako by rádoby cool, že prostě můžu tady na to hodit Go, tady na to můžu hodit prostě Python nebo něco. To je jako strašně super, ale jak dobře rozumíte té platformě, jak rychle jste schopni v tom něco napsat, jak rychle jste schopni v tom řešit problémy, že jo? Stojí to za to. A největší jako blbost, co si myslím, že můžete udělat, tak je, že když jdete do úplně nového projektu, do domény, které nerozumíte, a jdete si vybrat úplně nový technologický stack. Takže ty. No prostě. Proto o tom teďka mluvím. A to je jako věc, kterou jako fakt nedělejte. Naštěstí Spring je to samý jak Symfony. Dlouhý názvy jsem psal už PHPčko, takže v Javě jsou jako doma. A vybrali to stejně jako do Přesně tak, takže jako, zase jako dobrý na druhou stranu. Ale třeba kdybych jako šel do Go, tak tam už bych se jako bál, že jo, protože tam neznám vůbec nic. Zrovna jako v Javě, teda v PHPčku, Symfony a Doctrina jsou inspirovaný, že jo, těmi věcma, že jste jako strašně známý, nebo jako familiar. Co třeba jako dost rád hejtuju, tak je Kubernetes a tady tyhle jako přehnané věci. Ono to je strašně cool, já bych to strašně rád chtěl někde použít, ale prostě umíte to provozovat někdo tak, aby Já vám to nepadalo jako spolehlivě, fakt jako dobře? A kolik ti to trvalo, než jsi se to naučil, že? ne. Jo, ty ne, no vidíš to. Jako, to je třeba jako full time práce pro jednoho člověka, ne? Že to děláte jen tak jako mimochodem, že jo, po tom, co se učíte novou doménu. Takže Vidíš, třeba v Sergi umí. AWSku, no Sergi to samozřejmě umí, že jo, tak Sergi vám s tím poradí. Třeba v AWSku je služba ECS, tam si nastartujete mašinu, nebo ani nemusíte si teda startovat mašinu, když máte hodně peněz, dáte tam tomu Docker image a ono to prostě běží. A neřešíte. To je prostě paráda. Sice to jako drahý, ale neřešíte to. Paráda. A ještě ta jedna poznámka. Třeba je strašně cool hodit na projekt Elasticsearch. Jen tak prostě. Potřebuji search, tak tam hodím Elastic. Jako jo, ale zase uvažujte, kolik vás bude jakoby stát to, že někdo to bude obhospodařovat, že někdo se s tím bude učit. Teď, když už ten Elastic umíte a máte ho vyzkoušený, nebo máte čas si s ním hrát, tak to je super. Ale třeba rovnou jako ze začátku projektu tam prsknout Elastic je podle mě chyba, protože když stejně máte Postgres a Postgres umí full text,
tak stejně dobře vám první 3 měsíce vám obslouží Postgres a pak to předěláte na Elastic, když zjistíte, že to je potřeba. A tím zase ušetříte čas a nějaký opportunity cost tam jako získáte, nebo nepřijdete o to. A systémové prostředky, ano, hardware, že jo. Elasticsearch taky běží na Javě. A další věc, co je jako dobrý si definovat a co se nám úplně extrémně vyplatí, tak jsou nějaké jako systémové komponenty. A hodně je držet odděleně, že třeba mám produkty a produkty mají nějaké jako vlastnosti a teďka i vedle bokem je systém, který dělá to, že je řadí do nějakých uživatelsky definovaných skupin a jakoby je navazuje a rozšiřuje ten systém produktů. A tímhle způsobem si poskládat ty jednotlivé komponenty, které spolu spolupracují. A když je máte fakt jako dobře oddělený a je mezi nimi jako minimální překryv, že se jakoby jenom využívají, tak potom, když přijde na to, že některou věc jste udali třeba blbě, nebo je potřebujete rozšířit nebo nějak upravit, tak se vám to dělá daleko snadnější, než když to máte prostě celý propletený v sobě. A teď s tím jako souvisí zase takový teďka aktuální buzzword, jak jsou microservices. Mé jako oblíbená hláška je, že když neumíte udělat prostě hezký monolit a správně ho rozsekat, tak neumíte udělat ani hezký microservices. Jediný, co tady máte navíc, tak místo toho, že máte method cally, tak máte HTTP cally, které se vám budou rozbíjet, budou vám ty služby padat a najednou máte strašně vysoký operations cost a celá aplikace může být jako paradoxně ještě jako pomalejší, když se říká microservices budou rychlejší, že jo? Tak nemusí být, že jo? Prostě když neumíte udělat jako hezký monolit, tak neumíte udělat ani hezký microservices. No a potom samozřejmě, když už nějaká ta komponenta uzraje, tak pak můžu jít a vyseknout ji ven do nějaké servisy. Když jako ta komponenta prostě zraje, že jo, teďka ji se nabaluje a už té doméně rozumím, tady té jedné počásti toho problému rozumím, tak ji prostě vezmu a dám ji bokem, když to dává smysl. Nemusím vždycky, můžu, že jo, můžu si vybrat. Tady z tohohle už si jako moc nevyberu, ale tam si můžu vybrat, že z toho můžu vždycky odkrojit. Co třeba hodně rád dělám, takže si kreslím ten datový model té aplikace. To se snažím dělat vždycky na začátku, když jako navrhujeme nějakou větší část systému. A to je zase jako věc, kterou je dobrý jako kreslit trošku víc do budoucna, ale ty věci, které jsou jako třeba půl roku, rok v budoucnosti, tak nerozkreslovat moc do detailu. Prostě jenom jo, tady bude nějaký něco, tady bude něco. Jenom tak jako pro představu, aby člověk tušil, s čím jako má počítat, a nepřehánět to s tím rozkreslováním do detailu, protože jak jsem říkal, můžete třeba za půl roku přijít na to, že vlastně tady tu věc vůbec nepotřebujete a strávili jste s tím třeba týden, že jo. No a ze zkušenosti jako databáze se mění prostě hůř, než když potřebujete upravit jenom nějakou funkci v aplikaci, že jo. Takže na tohle je věc, která se hodí jako nepocenit a jestli do něčeho jako investovat na začátku hodně času, tak spíš do toho datového modelu, aby vám to dávalo smysl, protože a to se vám pak prostě vyplatí, když to už nemusíte měnit a jenom měníte tu logiku kolem toho. Nebo nějaký, jako, že to rozšiřujete už jenom. Co se dělá zase strašně těžko jako nám programátorům, tak je nevymýšlet prostě nějaký šílený abstrakce a vidím tam prostě 3 řádky kódu, které vypadají podobně jako jináčí 3 řádky kódu, tak z toho mám funkci. Jako jo, dry, don't repeat yourself, dobrý. A já s tím jako souhlasím, ale jako odsaď. Protože těch duplikací je více druhů. Můžu mít duplikaci logiky, ta je jako hodně špatná. Nechcete mít nikdy duplikaci logiky. Logika, ta business logika, chcete mít na jednom místě, v jedné funkci, v jedné kláse, otestovanou, paráda. Ale je potřeba rozlišovat, co je logika a co je třeba boilerplate. Co je nějaká věc, která vám ty funkce slepí dohromady, zavolá je. A to je třeba věc, která vůbec jako nevadí, že ji tam máte 20x nebo 50x. To není logika, to je prostě věc, která to slepí dohromady. A spousta lidí má jako tendence vidí tady těch 8 řádků je podobných, tak jak bych to parametrizoval a teďka se dostanete do takového cyklu, kde jako refaktorujete tu věc třeba půl roku v kuse a furt to není ono, protože to byl boilerplate, to nebyla logika. A ještě třeba další věc, která jako je tendence extrahovat do něčeho abstraktního, tak když máte jako 2 části systému, které jsou jinačí, ale vypadají podobně, ten jako programátor typicky má jako potřebu tam jako hledat tu podobnost a teďka si říct, jo, to by šlo abstrahovat a pak bych tam měl jenom tohle. Ne, jsou jako části systému, které jsou podobné čistě jakoby náhodou. Je potřeba to odlišit, že to není duplikace logiky. To jsou 2 samostatné procesy, které jsou podobné, ale nejsou stejné. V takovém případě taky nedává smysl extrahovat a snažit se to abstrahovat. A
to samé, jak jsem říkal, že odkládejte ty rozhodnutí jako na později a snažte se neskákat hlavu do toho, že prostě budete programovat věci, které nepotřebujete hned a nechte je jakoby uzrát. Třeba vy jste to zpráva zákazníku, že jo, tak prostě nemusím to dělat hned a později, když už vím přesně, co budu potřebovat, jaký akce ty zákazníci nebo ty salesáci potřebují tam dělat, tak pak to jsem schopný udělat lepší, než když to udělám hned, když nevím, co budu potřeba dělat. Stejně to funguje s abstrakcema. Když začnu vymýšlet abstrakci na date time, tak to dopadne jak v PHPčku, protože o tom nic nevím, že jo. A pak mám jeden objekt date time a to je prostě špatně. No ale když neudělám první věc jako to, že začnu vymýšlet tu abstrakci, ale řeknu si prostě, jo, tady bude nějaká funkce, tam to bude chvilku hnusný, ale pak se k tomu vrátím. A samozřejmě se k tomu pak jako musíte vrátit reálně, že jo. Ale když to prostě necháte uzrát ten kód a nebudete hnedka vymýšlet tu abstrakci, tak si ušetříte čas a třeba za měsíc dojdete s tím, že vlastně už tomu rozumíte a pak můžete navrhnout tu abstrakci. A pak si jakoby ušetříte ten kód tou abstrakcí. Nevymýšlet kód, no to je taky strašně těžký. Třeba potřebuji vystavit faktury, že jo? Tak jako co, budu psát vlastní fakturační systém? Ne. Jakože leda bych jako ten můj core business byl, to vystavování faktur a chtěl bych konkurovat Faktoroidu. Pak možná, ale že jo, to je úplně zbytečná věc. Psát něco takového systém, který prostě nepotřebuju ho k tomu svému core businessu, tak prostě ho nebudu psát, že jo. Extrémně to nechám, ukecám někoho, ať to koupí, že jo. Prostě nebudem psát zprávu faktur, když tady prodáváme léky nebo něco. A jo. Příklad, jo, prostě každá doména, nebo ne každá, ale spousta domén má už nějaké jako standardy, které existují. Třeba jak jsme skočili do těch léků, tak na to je prostě spousta specifikací, protože ten health industry je velice regulovaný a oni mají třeba spoustu open standardů. A pak můžete jít a podívat se, jak třeba si vyměnili ty systémy mezi sebou data, protože oni to mají prostě open někde nějakou dokumentaci. A to je třeba super zdroj, jak se jako inspirovat, jak navrhnout ten datový model jakoby na první dobrou. A ten náš jsme čtyřikrát přepisovali a i když jsme se inspirovali, protože jsme zjistili, že to, co měli nějaká konkurence, nebo jako konkurence, to, co měli jako export těch informací nějaká firma, tak měla z jiných důvodů, než jaký jsme my chápali, takže jsme to overengineernuli, protože jsme použili velice podobné řešení jako oni a pak jsme zjistili, že to vlastně nepotřebujeme a že nám to akorát komplikovalo věci. Proto je tam napsané inspirujte a ne jako opisujte, jinak si můžete taky spálit. No a když se vám jako nelíbí nějaká knihovna na third party API, tak jako každý máme jako tendenci, že jo, napíšu si vlastně, bude to mi hezčí, že jo, ale to je, nemusí to být jako úplně dobře investovaný čas, může to být ztráta času. A jo, to mám ještě další. A nemusí to být jako dobře investovaný čas, a lepší je třeba vzít tu knihovnu, obalit ji do jedné klasy a nechat to tam prostě jako zrát. A teďka je, když třeba za 2-3 měsíce s tím, že fakt je to špatný a musím to přepsat, tak to mám jenom v jedné kláse, nedělá mě to bordel ve zbytku projektu a v té jedné kláse to přepíšu. A nebo když zjistím, že vlastně ti lidi, co psali tu knihovnu, tak věděli, co dělají, tak jsem to jako zjistil až později a netrávil jsem čas s tím, že bych psal vlastní, aniž bych tomu třeba rozuměl. A další věc, co vám jako strašně ušetří čas, tak je, když budete co nejstriktnější, protože čím striktnější budete, do tím méně stavů se vám ten systém dostane. Když třeba budete validovat maily, tak se vám nestane, že potom někde 4 nějaký úrovně procesu dál musíte řešit, že najednou máte nevalidní mail, když posíláte potvrzení objednávky, že jo. To je jako typický příklad. Takže prostě validujte, buďte jako agresivní v tom, co přijímáte, prostě přijmejte to, co nejmín, protože vždycky je jednodušší povolit nějakou novou věc, než zakázat nějakou věc, na kterou už je ten zákazník třeba zvyklý. A další věc je, že a i když třeba se jako to projde, že zakážete nějaký jako formát nebo nějakou věc, tak tou dobu už můžete mít v databázi nějaký bordel, který vám najednou bude rozbíjet váš model. Že jo? Takže když jste na začátku striktní, tak tím vůbec nic nestratíte a naopak jako jediné výhody, protože máte daleko čistější data. A předcházení nedefinovaným nevyžádaným stavům, k tomu dojdete tím, že budete co nejstriktnější a nechcete nikdy jako ignorovat chyby a naopak, jako tady si dovolím nesouhlasit s tím ifováním na status kódy. Ty výjimky tam jsou proto, že kdybych to neošetřil, tak mě to zabije systém a já se o tom dozvím. Ale když mě to vrátí 400 a já zpracuju obsah, tak ji můžu ignorovat. A samozřejmě jo, když tam pak přistupu k nějakému klíči, který neexistuje, tak je to něco trošku jinačího a nejspíš se o tom taky dozvím. Ale může se stát, že se o tom vůbec nedozvím
a na tu chybu nikdy nepřijdu. Jenom mi prostě nefunguje najednou napojení na Fakturoid a neposílám faktury. Jenom protože jsem si řekl, že nebudu vyhazovat výjimky. Takže je potřeba, když už si řeknu, že nevyhazuju výjimky, tak být fakt jako opatrný v tom, jak to kontroluju, ten kód. Zase je to nějaká otázka preferencí, že jo, ale jde to dělat i bez výjimek, ale ty výjimky jsou bezpečnější v tom, že prostě ona vyletí a zabije vám systém. A lepší je, když to hodí zákazníkovi chybu a zákazník ví, že to hodilo chybu, nebo vy vidíte, že to vyhodilo chybu, a než aby vzniklo nějaké očekávání, že třeba objednávka prošla, když jako neprošla, že jo, neposlalo se to na zprocesování do skladu nebo něco, zákazníkovi to nedojde a teďka je prostě o tři dny později, že vám volá nasranej. Psalo mě to, že to prošlo, ta objednávka. Kde mám svoji věc z e-shopu, že jo? No kde asi, že jo? Skončila někde po cestě do skladového systému, protože jsem neošéfoval, že zrovna měl 503 a deployovalo se. Můžeš, pojď. Já vím tam, že ty pošetříš ty stavy, co očekáváš, ty stavu skoudy, ale samozřejmě potom bys si měl vyhodit výjimku, když tam bude něco, co jako neočekáváš. Jo, a mě jde o to, že když to zapomeneš to ošetřit. Když víš, co děláš, samozřejmě, ano, samozřejmě, pak seš pomenu, ale to je ta pointa. Když jsi měl ošetřit celý ten flow, jo, a samozřejmě, když ti ano. Ví ten konec, tak jsi to napsal špatně. Ano, ale to je ideální stav, to je ideální stav. PHP stane nějakou sledskou analýzu, tak to samo napíše, že jakoby tam není ten konec. To ti PHP stane ti podle mě nenapíše, že jsi neošetřil 403. Myslím, že tam jakoby ti řekne, že ta metoda, že jo, něco říká, že vrací, ale teď tam ten konec a jako nevrací třeba nic. No, ale si říkáš jako return nějaký typ, ale ono vlastně nic nevrací, že může vracet jako nic, že jo. Jo, jasně, ale tak to je něco trošku jinačího, že jo, protože já mluvím o tom, jakože tohle je jako defenzivní programování a teď jako chceš radši, jakože pro mě jako lepší, když ten systém zhavaruje, než kdyby se mi stalo, že jsem zapomněl něco ošetřit a nedozvím se to. A samozřejmě, když jako si dáš jako bacha a teďka ji prostě implementuješ to API a pořádně to projdeš tu dokumentaci a napíšeš tam ify, tak je to naprosto jako v pohodě. Ale jde o to, že když vyhazuješ ty výjimky, tak je to by default bezpečnější, protože se o té chybě dozvíš. A pokud máš striktní typování, tak se ti to asi nestane, že nezapomeneš vyhodit. Ale pro mě jako by lepší použít svoji výjimku, než potom nějakou... Jo, samozřejmě, pak jako to je věc, že knihovna ti vyhodí výjimku, ty si ho obalíš do nějaké biznisové a pak si ho handluješ, samozřejmě, to je pak nějaká otázka toho, jak navrhneš tu architekturu. Ale jakoby, ta moje pointa není, jakože je špatně nevyhazovat výjimky, ale že je to jako defenzivnější a bezpečnější, když to jako zapomenete ošetřit, že jo. Pak se vám může stát, že to API třeba přidá nějaký stavový kód, který vás jako nenapadl teď, a ten jako nemáte ošetřený a spadne vám to do jináčího WIFu, jako. To samé se vám může stát i s těma výjimkama, ale když máte ty výjimky, tak tam máte jináčí control flow a podle mě jako menší šance na to, že se o tom nedozvíte, když máte ty výjimky, než že když jenom třeba handlujete ty stavové kody. A to je jeden příklad jako ze stažel. Samozřejmě, když to neošetříš, tak seš jako blbej, že jo? Java má hlídaný a nehlídaný výjimky a ty nemusíš tu výjimku chytit. Můžeš mít, prostě uděláš runtime exception, jako v PHP se to měl stejně, že uděláš runtime exception, nechytneš ju a probublá ti, že jo? To je zase jako nějaký, nebo jako mě jde jenom o to, že prostě ta pointa je, že když jako chceš dělat defenzivní programování, abys předcházel těm nevyžádaným stavům, tak je dobrý jako by default si mět tam prostě ty výjimky a radši udělat to, že ten systém necháš zhavarovat, protože ti to vyhodil, tu výjimku a nějaký globální error handler se o tom dozví a zaloguje ti to, že jo. To je celá moje pointa. Pak samozřejmě můžete si říct, že tady se ti to nelíbí a budeš to dělat jinak a ošetříš si to a dáš si bacha, otestuješ to, napíš na to testy a pořádně to ošefíš, to je jako v pohodě, ale prostě jediné, co jsem chtěl říct, takže prostě když budete vyhazovat výjimky a lepší je nechat prostě tu aplikaci zdechnout, než se o tom jako nedozvědět. To je celý. Pak o tom můžeme, když tak, diskutovat u piva. Co třeba... Další věc, která jako pomáhá té maintainability a té tomu umožnění s nás měnit ty implementace, tak je, že když používáte nějaký knihovny, tak jakoby nepoužívat ty objekty z těch knihoven, které představují nějaké jako doménové informace. Třeba mám local date time a date a tyhle věci, taky jsou obecný a ty je třeba dobrý nápad použít, protože tam nic lepšího nevymyslím, než třeba je break date time.
ale třeba když mám jako nějaký Twitter API a on má nějaký requesty a responsy a oni mají nějakou strukturu, tak jakoby je fajn, že tam ty objekty jsou a určitě super a používejte je, ale zase si to do něčeho obalte, protože to je věc, kterou nechcete, aby vám jako protíkala ta cizí knihovna celým vaším projektem. Nechcete prostě volat nějaký Twitter API a najednou v kontroleru chytat nějakou výjimku z toho Twitter API nebo prostě pracovat s tím objektem z toho Twitter API. Chcete mít prostě to zabalené do nějaké klasy, která to bude překládat na vaše objekty, aby potom, když zjistíte, že to chcete udělat úplně jinak, nebo že něco je tam špatně, a nebo že to chcete vyměnit celý, tak můžete. A tohle je věc, která si myslím, že obecně jako nezabere moc času, pokud nebudete vymýšlet obecné řešení, ale uděláte jenom to, že neimplementujete klasu a potřebujete jedno volání na Twitter API, tak tam máte jednu funkci, přijímá objekt, vrací objekt, vyřešeno, že jo. Tímhle strávím třeba půl hoďky, ale zase do budoucna získám možnost to s nás měnit. Ale nesmíte to overengineernout a začít nad tím vymýšlet abstrakci na Twitter API a psát si vlastní knihovnu. No a zase, chci mít jako obecně jako úplně nejobecnější věci z architektury a nejenom to, o čem tady mluvím já, takže jednoduchý objekty, který půjde lehce rozšířit, lepší je víc menších tříd, kompozice, snažit se nedědit. Interfejsy jsou jako úplně super věc, ale interfejsy chcete mít pouze v případě, že víte, že budete mít více různých implementací, které budete vyměňovat. Protože jako dodat potom interfejs později je relativně jednoduchý a máte potom, jakoby samozřejmě, když je to vaše aplikace, když to není knihovna, že jo? Když to je knihovna, tak nad tím musíte přemýšlet jinak, ale bavíme se o aplikaci. Takže když máte jako aplikaci, tak je, tak jakoby je, to interface tam přidává zase nějakou, jako, nějaký kód navíc, který třeba je zbytečný, když máte prostě jenom jednu implementaci. A snažit se samozřejmě psat lepší, jako méně kódu než více, samozřejmě. A co třeba, za čím si hodně stojím, tak je jasný záměr je důležitější než výkon nebo estetika. To znamená, že když mám nějakou business logiku, tak ji píšu takovým způsobem, aby ten další člověk, co po mně přijde, pochopil, co jsem chtěl napsat. Rozdíl mezi tím, co jsem chtěl napsat a co to reálně dělá, je takovej, že když tam mám třeba bug, tak on pak vidí, že jo, to vlastně nechtěl a je to chyba, a je to jasný a tu chybu pak s nás opraví. Třeba typický příklad je, když mám ify a mám or a and podmínky, tak když, jako třeba, jasně, měli bychom vidět prioritu operátorů z paměti, ale... Závorkovat to. Ale závorkovat to, přesně tak. Tohle je jako věc, kterou vyjádříte záměr a díky tomu, že máte ten záměr, tak jste pak schopni zjistit, že vlastně jo, tady je bug a ten bug tam je protože a je to v pohodě, protože je jasný záměr, proč ten člověk tak chtěl dělat, tak jenom opravíte ten bug a nemusíte prostě na tom strávit třeba týden nějakým jako laborováním, protože je prostě jasný, co tím chtěl ten člověk říct, a když to třeba udělal blbě. Zhrnutí. Asi jako nejdůležitější message je, že prostě nemachrovat na biznis, oni vědí věci, které vy nevíte, a vy zase víte věci, které oni neví. A je potřeba se fakt jako bavit a povídat si a chtít znát důvody a nenechat se odbít, že prostě není čas vysvětlovat. Je čas vysvětlovat. Řekněte mi, jak to mám udělat, protože když to mám blbě, tak nás to bude stát 2 měsíce třeba nějakého potom opravování nebo nějakých bugů nebo naštvaných zákazníků, že jo. Takže to je potřeba jako si vydupat, že prostě budete komunikovat a budete si ty věci povídat a nenecháte si nic jako zatajit. A odkládáte rozhodnutí, které můžete odkládat. Vy si, jak jsem říkal, třeba nepotřebuji teďka implementovat nějakou věc, můžu to chvíli udělat ručně a za 2 měsíce budu vědět ten proces prostě přesně, co se mi na to hodí a můžu to udělat líp. A třeba tím strávím i méně času potom, než dohromady bych strávil času tím, že to jako programuju a mám ten proces jakoby daleko lepší. No a s tím mám jako problém hodně rád, kroťte se s abstrakcí, já jako rád píšu frameworky. Takže to je jako věc, na kterou... Kterou jako fakt nepřehánějte a lepší je počkat, prostě rozmyslet si to, radši napsat jednu funkci, v té funkci to trošičku naprasit a pak se k tomu vrátit později. A myslím si, že díky tomu, tady těm věcem, co jsem říkal, a tomu ušetřenému, v uvozovkách ušetřenému času, tak mám pak jako čas se vracet k tomu a dělat to pořádně, protože nemusím řešit pak ty průsary. A tady je bonus mým, ten vám jenom přečtu. Vzdali jsme pojmenovávat ty vrstvy správně a už je pojmenováváme jenom podle toho, kdo je navrhl. No a teďka na vás ještě nějaká diskuze. Jestli máte nějaký tipy tady v tomhle duchu na věci, které vám můžou jako usnadnit, že se můžete rozhodnout později o nějaké věci nebo pak jde s nás změnit a tady tyhle věci. A
jestli vás jako teď nic nenapadá, tak mě to pak zajímá třeba u piva, kdybyste chtěli se o tom pobavit, případně jestli máte teďka nějaký další dotazy. Tam není úplně jasný, ty máš proti celou abstrakce, ale přitom pak máš pravidla, že máš jako kdyby programovat proti abstrakci a ne proti konkrétní implementaci, že? Kdyby bych se netahal. A já se netahám kdyby, jako. Já si teďka nejsem jistý, že mě napadá nějaký přirovnání tady na tohle, proti abstrakci. No, když, jakože jo, dobrý příklad je třeba ten HTTP klient, že mám ty interfejsy, tak programuješ proti interfejsu. Ale to je vyřešený problém, to je vyřešená doména, takže tobě ti stačí použít interfejsy a pak můžeš toho klienta vyměnit. To je super. Ale když řešíš problém, u kterého ti není jasný, jak to má být správně, jaký ten proces, jak to máš jako vymyslet, tak pak nechceš dělat abstrakci, protože nerozumíš té doméně, tak nemůžeš vymyslet abstrakci, jo. Já, takže ti jde o to jako naprasit to nejdřív jako v konkrétní implementaci a až pak to vyměnit za abstrakci. Přesně tak. A nemusíme tomu jako říkat naprasit. Já bych tomu říkal jako nějaký jako jednoduchý řešení. A takhle to třeba jako často dělám tak. Efektivní řešení bych to nazýval. Stejně jako si to měl s tím monolitem, tak já často jako kdyby, když dělám něco, co jako vybíru, tak to prostě jako narvu do třeba i jedné třídy. Až postupně to třeba jako rozsekám, že? Jo. Protože pak už vím, co vlastně od toho chci a následně to jako rozsekám a narvu tam ty interfejsy. A to je věc, která je strašně špatná, když se na to pak vysereš a nevrátíš se k tomu. To ale když se k tomu vrátíš třeba za 2 týdny, za měsíc, za 2 měsíce, ale fakt se k tomu vrátíš, tak je to daleko efektivnější způsob, jak tu aplikaci postupně poskládat a dostat ji do nějakého stavu, který je fakt super. A myslím si, že ta naše aplikace, kterou teďka máme, jakoby ten hlavní produkt, tak je psaná vlastně tímhle stylem, že když jsme nevěděli, tak jsem to tam prostě nabouchal. A pak jsme stejně zjistili, že to potřeba udělat jinak, takže by to bylo stejně na zahození. Takže půlka se přepsala, půlka se zahodila. A tím, že jsem nad tím na začátku netrávil čas vymýšlením abstrakcí, tak jsem ušetřil čas a jakoby vyhráli všichni. A já jsem potom už rozuměl tomu, jak to udělat dobře, tak pak už jsem to udělal hezky. Takže jakoby toho hnusného kodu jsem se ve výsledku zbavil a mám teďka jako hezkou aplikaci, ale je fakt potřeba se k tomu jako domluvit si, dohodnout si, že prostě tohle je věc, ke které se vrátíme, protože jsme to nevymysleli dobře. Jak jsi tam říkal, jako kdyby ty tásky, když na nich nemůžeš třeba pracovat jako kdyby zároveň, protože mají nějakou jako kdyby návaznost na sobě třeba tak, tak my jsme se právě naučili to, že si definuješ potom nějaký API, případně vyrobíš přesně ty interfejsy a pak ty lidi můžou vlastně vyrábět ty konkrétní implementace proti těm interfejsům. To je dobrý postup, když máš čas ty interfejsy navrhnout a když máš hodně lidí, který potřebuješ, aby rychle na tom začali programovat. Což nemusí být nezbytně dobře, já si myslím, že je lepší, když jako začne třeba 2-3 lidi na začátku a pak třeba za měsíc přijáš dalšího člověka, nebo že ho jako zapojíš do plánování, ale že jako neprogramuje hned, že prostě ten začátek prostě napíše jeden člověk a máš třeba nějaký úplně ten základní proces, nějakou jeho kostru, napíše jeden člověk a pak druhý člověk do toho začne dopisovat nějakou funkci, další člověk dopisovat další funkci, že si ti to jako nabalí. A potom jakoby, není to jako špatně, co říkáš, ale já si jenom myslím, že tady tenhle způsob, kdy ne, že na to nahrnu 20 programátorů, ale postupně je tam nabaluju podle toho, jak ten systém roste a jak jakoby se zvedá kapacita toho, kolik lidí tam může dělat paralelně, tak si myslím, že je efektivnější. K tomu je taková ta poučka s těma 9 matkama a měsícem na porod dítěte, že jo. To jakoby je jednodušší prostě tam mít na začátku méně programátorů a pak to nabalovat, než tam hodit 20 programátorů a vymýšlet ty interfejsy, si myslím. Ale když na to máš čas a máš na to budget, tak jako proč ne? Vracím se k tomu, máte nějaký konkrétní mechanismus, jakoby, jak na to teda nezapomínat, nebo spíš spoléháte právě na to, že jakoby, vás to pohledá, že když to prostě napíšeš do té jedné třídy, tak ty to dřív nebo později zdrojí se k tomu vrátit, tak je to nějak A i když to jako napíšu do té jedné třídy, tak se furt snažím, aby to nebyla prostě 400 řádková nějaká špageta. A to je fuk, jako. Já mám prostě, že když, že bych jako nikdy bych neudělal to, že bych jako naprasil 400 řádku metodu, pokud by k tomu nebyl nějaký extrémní důvod. Takže i tak, jakože i když jako nevím, tak se snažím tomu dát nějakou úplně základní strukturu, ale nepřeháním to a to je celý. No a potom samozřejmě můžu zjistit, že ta struktura nebyla ideální, nebo že ta implementace není ideální, že ta funkce má být jinak. A nejčastěji se k tomu vracíme právě z toho důvodu, že jsme osekali scope. Protože jsme řekli, tady tato je nějaká feature a my z ní uděláme teďka 40% a uděláme je nějak. A pak když se dojde na to, že ta feature je fakt užitečná, tak se k ní vrátíme a doděláme dalších 20-30%, ale u toho dodělávání těch dalších 30% můžu přepisovat těch prvních 40. To prostě přibalím ke každému feature questu, ke každé kartičce, přibalím to, že
předělávám tu věc, na kterou teďka jako šahám a vylepšuju, že jo. Protože s každým vrácením se k tomu konkrétnímu problému mám jakoby lepší znalost té problematiky a dokážu líp tam vymyslet nějaký věci, trošičku to refaktorovat. Takže pak třeba nějaká zpráva těch kategorií léků uživatelsky definovaných, že jo, tak k tomu se vracíš 200krát a pak už to máš prostě úplně krásný, že jo. My na to máme anotaci zavináč refaktor. A za ní máš napsáno jako plus. Když ty ji napíšeš poprvé, jak tam píšeš jakože jedna a pokaždý, když se k tomu dostaneš k té metodě, jakože v ní něco chceš, anebo jsme teda zavedli, že i když už se jako na ní díváš, tak to zvýšíš o jedna. Takže dosáhne hodnoty 5. Dneska jsem díky Ondrovi zjistil, že už na to můžu napsat i pravidlo v právě stavu. Tak začne filmovat Bill. Tak ji musíš zrefaktorovat. To je dobrý. No, ještě? Ne, jenom no, zavináš. Ještě úplně k začátku, když jsem měl té komunikaci, tak z té zkušenosti, jakoby, jak to lidi chápu, jakože když se spíš nechcákem bavíš třeba o technologiích, tak jak moc do detailu jdeš, že na jedné straně prostě nebudeš s někým takovým řešit, jestli budeš používat Symfony nebo ne, to framework asi, nevím, na to se ptám. Když se, tak jestli by ze zkušenosti zkusil nějak načetnout tu, jako, tu čáru, tu lineky, který se s nich, jako, co už je moc detailní. Tohle je strašně těžký problém a to je proto je i tady tenhle talk, že jo? A myslím si, že vlastně jsou jakoby firmy, které to umí a jsou firmy, které to neumí a z těch, které to neumí, tak bych prostě utekl. A rozdíl mezi nimi je v tom, že v těch, ve kterých to umí, tak v tom managementu je člověk, který třeba někdy programoval, ale není natolik arrogantní, aby si myslel, že těm aktuálním technologiím rozumí perfektně. Takže tady tenhle člověk ti pak dokáže udělat jakoby ten bridge mezi tím biznesem a mezi tím IT. A ty pak máš třeba, jakože já jsem v pozici architekta těch systémů a máme, je tam jako Petr a ten dělá to, že rozumí obou stranám dobře a když si s biznesem s něčím nerozumíme, tak on řekne, hele, ten to myslel tak a ten to myslel tak a jako povíš si. A já pak jako tomu biznesákovi nevysvětluji, že jdem používat Symfony nebo něco, ale vysvětluji mu třeba, že tady tohle je pomalý, protože něco a teďka i ten důvod řeknu Petrovi, ale neřeknu ho tady tomu biznesákovi, aby ho s tím jako nezatěžoval. A jako společně vymyslíme třeba jináčí řešení, anebo třeba potom si řekneme, teď už je to problém, že to je pomalý, tak to běž řešit. A já řeknu, OK, já se zamyslím, jak to vyřeším, vymyslím nějaké řešení a vrátím se, řeknu, hele, něco mám, bude to stát X, tak dobře, pojďme to udělat, super, to potřebujeme. A jakože ty čistě o to, že potřebuješ mít v managementu nějaký lidi, se kterými se to můžeš bavit. No. A ideálně nějakoby navrstvení jako na sobě, ale jako vedle sebe, kteří spolupracují, aby tam nevznikal komunikační šum. Že ty se potřebuješ umět bavit s nima zároveň, ne že to předáváš přes levely managementu. A to je podle mě jako jediný způsob, jak jako se dá dlouhodobě udržitelně dělat software tak, aby vám neutíkali programátoři. Hele, jak jsem říkal, kašlat na interfejsy. Já jsem neříkal kašlat na interfejsy, já jsem říkal dělat jenom, když je více implementací. Může ukázat časem. Jo. A že vlastně levují tu implementaci potom interfejsy. V aplikacích, ne v knihovnách. No, to je celkem jedno. No. Obecně ono to má jeden hrozně pěkný důsledek. A to je asi důležitý zmínit, že ona píčovina nazývat interfejsy tak, že dáš na začátek i nebo nakonec slovo interface. Jo. Takže to je proti tý myšlence. Jo. A prostě interfejsy poměla stejně jako třídy. Protože potom do chvíli, kdy se rozhodneš, těch informací je víc, tak prostě je to úplně easy. Jakože přepíšeš slovo class na interface, jo? Jo, já bych tam zopakoval tady na mikrofon ještě. A vytvoříš implementaci, dáš to do DIčka, všechno funguje a nutíš první. Jo, já bych tam zopakoval tady na mikrofon. Jde o to, že když prvá začnu tou klásou a pak se rozhodnu, že chci, aby to byl interface a nemám takovou tu notaci, že to prefixuju ičkem nebo sufixu interface nebo něco takového, tak prostě jenom z toho udělám interface, nechám tam metody a vyčlením klásu a najednou můžu mít víc implementací a všechny ty typy v celé aplikaci, ve zbytku aplikace můžou zůstat stejný, protože se používá ta jedna instance toho objektu, kterou mě tam dodal DIčko. Hezké, díky. No. A třeba já osobně v ní jako ty abstrakce ani tolik jako nepoužívám, ale spíš co si myslím, že hodně pomáhá je použít ty value objekty místo třeba nějakých skládních typů, takže chvíli, když se mi změní prostě nějaká specifikace nebo tak, tak měním hlavně ty value objekty, které potom ovlivňují zbytek aplikace hrozně jako jednoduše se mi hledá, kde
Podle mě ty jako value audity jsou součást té biznisové logiky, že jo? Protože oni by měli zobrazovat, obsahovat část té biznisové logiky. A typovat nad nima, než typovat na nějakém třeba stringu. Jo, rozhodně, no. To je... Určitě jako by víc používat to, než jako stringy nebo integer všude a se potom repakuje. To jsem tam měl taky jako jeden bod, že používat value objecty a určitě jako... určitě používat value objecty, no. Protože tím si zabalím ty biznisové koncepty a pak se to daleko lepší používá. Kde validuješ ty data? V tom value objectu? Tak záleží, jak je přijímáš. Jestli je to nějaký batchový proces, kde načítáš nějaký XML, nebo je to od uživatele. Protože když to děláš od uživatele, on to vyplňuje, tak si můžeš dovolit ho trošku otravovat. Záleží, jak moc, jestli po něm chceš peníze, tak ho chceš otravovat míň. Jestli už jako je má nakoupeno, tak ho můžeš otravovat trošku víc. A pak samozřejmě chceš jako, aby ti dal co nejčistší data. Takže když si tam prostě napíše blbost, tak mu ve formuláři mu řekneš, hele, máš tady validační chybu. A když to z formuláře projde jakoby ta validace, tak ty pak třeba ve value objectu e-mailu máš znova if, který říká prostě je to e-mail. A ten by ti vyhodil výjimku, kdyby neprošla validace formuláře. A zabil by ti systém a znamenalo by to, že jsi udělal chybu a nedal z validaci do formuláře. Takže tímhle způsobem jako k tomu se snažím přistupovat, jestli jsem aspoň trošku odpověděl. Jo, no, my jsme měli takovou jako debatu toho, že já právě zastávám to, že ten objekt je sám o sobě zodpovědný za to, že je validní. Však rozhodně, znamená, ano. Že když mu pošleš jako straight email, tak on si má zvalidovat, že je email a případně zabránit tomu, aby se vytvořil jako kdyby s nevalidním emailem. A zase jako nějaká jiná strana tvrdí, že ta vlastně validace má probíhat v té factory a ta factory, že vytváří ten objekt. Jo, a já jsem jako argumentu tím, že tím nezajistím to, že ten objekt je validní v podstatě. Jo, chceš ideálně mít co nejvíc těch validací v tom samotném objektu, aby nešel instanciovat s blbýma datama, ale někdy to nejde. Někdy třeba si řekneš, že mám e-mail a chci validovat DNSka. A jakože nechceš volat DNS call v konstruktoru new objektu, chceš mít službu, která ti umí reslovovat doménu a pak dává smysl mít factory, kterou ti propadne ten e-mail a zkusíš udělat to, že se podíváš, že jsou validní DNSka a pak to pošleš do toho value objectu, nebo to pošleš do toho value objectu, zeptáš se ho na doménu a zvaliduješ si to, a když to nejde, tak vyhodíš výjimku, že máš jako takový vrstvený ty validace. A ten value object by měl sám o sobě validovat strukturu těch dat, jestli jsou jako validní ta struktura, jestli to dává smysl jako ten tvar. A ty biznisový, ano, a faktickou správnost většinou potřebuješ na to nějakou závislost, abys to mohl ověřit. Třeba to zavolání těch DNSek, že jo. Takže to je potřeba pak jako navrstvit, ale samozřejmě čím víc toho můžeš dát přímo do toho objektu, tím lepší, protože pak ho nevytvoříš s blbýma datama. Konec. Tak jestli nejsou žádný další dotazy, tak díky moc, Filipe.